Dobré nedělní odpoledne, vážení posluchači. I když je takové deštivé, tak přece jenom to byl den klidu a volna. A já vás vítám ve studiu Beta a u mého pořadu o Jeronýmu Pražském. Začal bych trošičku ze široka, pokud dovolíte. Ve starořeckých olympiádách nebo her starořeckých olympiád, které trvaly několik století, tak se o vítězích mnoho psalo. Byli namalováni, byli vytesáni do soch. Již před naším letopočtem zvítězil ve čtyřech hrách řeckých olympiád běžec na pět stádií. Jmenoval se, mám dojem, že Klymenestros. Nakonec, když vyhrál po čtvrté, tak mu bylo 36 let, jak se uvádí. A byl velice slavný až do konce života, se těšil velké úctě, nejenom proto, že byl vynikajícím běžcem a atletem, ale především i proto, že jeho sochy byly skoro v každé bohaté rodině, už jenom proto, že byl jako muž velice dobře vybaven. Nikdy v žádných záznamech se tehdy nepsalo, kdo byl druhý nebo třetí. Tento zvyk byl zaveden teprve baronem Pierrem de Coubertinem před koncem 19. století, když hry olympiád opět obnovil. Proč to říkám? Stejně jako dnes všichni známe, kdo to byl Jan Palach, kdo z nás si vzpomene, že byl ještě Jan Zajíc? Snad jen Karel Černoch naspíval krásnou píseň mistrům Janům, kde vzpomínal na Jana Husa, Jana Palacha a Jana Zajíce. Byli prý další, mezi nimi i děvčata. O nich se neví vůbec nic. A tak to je i s jedním statečným, vzdělaným a moudrým člověkem, Jeronýmem Pražským. Ale ještě než, vážení posluchači, budeme pokračovat v našem povídání o Jeronýmu Pražském, dovolte mi, abych pustil jeden chorál, který i jeho učení později oslavoval. Tak tento chorál, vážení posluchači, přiblížil dobu mistra Jana Husa a mistra Jeronýma Pražského. Přesné datum ani místo Jeronýma Pražského známo není. Ví se jen, že se narodil někdy mezi lety 1378 až 1380 v Praze. Upálen byl, stejně jako Jan Hus, v Kostnici, a to 30. května 1416. Pravda je půl druhého měsíce před tímto 600-letým výročím a právem se možná někteří z vás ptáte, proč už o Jeronýmu Pražském hovořím dnes. Je to z jednoho prostého důvodu. Na blízkost jeho 600-letého upálení nebo výročí jeho upálení chystáme o něm pořad z biskupy Byzantské církve velmi statečnými lidmi, biskupem Timotejem a biskupem Metodějem, a já jsem chtěl, aby nebyly ty dva pořady v krátké době po sobě. Takže to je ten důvod, proč si o Jeronýmu Pražském povídáme už dnes. Jeroným Pražský byl českým filozofem, náboženským myslitelem.
Pocházel z Nového Města pražského, to se ví, ale přesný dům znám není. Na studiích na vysokém učení se v Praze seznámil s Janem Husem, stali se přáteli a Jeroným Pražský začal vyznávat podobné názory a podobné reformátorské snahy jako Jan Hus. V roce 1398 ukončil studium pražského vysokého učení s titulem bakalář a okamžitě odjel k dalšímu studiu do Oxfordu. A právě zde se dokonale a důkladně seznámil s učením anglického reformátora církve Johna Wyclifa a po ukončení studia v Oxfordu sebou do Prahy právě on přivezl jeho spisy. Jeroným Pražský byl velice vzdělaný. Byl mistrem, to znamená profesorem, čtyř známých a v Evropě velmi uznávaných univerzit. Byly to univerzity v Paříži, Heidelbergu, Kolíně nad Rýnem a v Praze. V roce 1403 se dokonce vypravil za poznáním do Palestiny a do Jeruzaléma. Od roku 1407 Jeroným Pražský vyučoval na Pražské univerzitě, ale již v roce 1410 to odjel do Vídně, kde pobýval delší čas, tak byl uvězněn a obviněn z kacířství. A to právě proto, že obhajoval učení Johna Wyclifa. Soudu, inkvizičnímu soudu, se naštěstí vyhnul útěkem. A to pro něho bylo totiž jedinou možností záchrany, protože inkviziční soudy neodsuzovali kacíře, tak těžké kacíře, jakým byl označen jinak, nežli k smrti. A to různými způsoby, nejvíce však k upálení zaživa. O dva roky později, tedy v roce 1412, se zúčastnil bouří v Praze kvůli prodeji odpustků, proti nímž kázal jak on, tak především mistr Jan Hus. Na rozdíl od mistra Jana Husa, který s tímto kázáním začal a byl na rozdíl od Jeronýma Pražského daleko více razantnější a nesmiřitelný, tak se přesto stal Jeroným Pražský spolupracovníkem krále Václava IV. A později se dovíme, co měl za funkci. Jelikož byl Jeroným Pražský velice zvídavý muž, projevil přání poznat zvláštnosti pravoslavné bohoslužby. A proto se roku 1413 vypravil na Rus a do Litvy, ale navštívil i země Polska. A teď jsme u toho. On tam totiž nejel jenom jako vědec a myslitel, ale právě na tu Rus, do Litvy a do Polska jel jako vyslanec, to znamená diplomat, krále Václava IV. Byl, jak už bylo řečeno, zastáncem Wyclifa a především Jana Husa, kterého si velmi vážil za jeho statečnost a především za jeho rétorické umění. Protože tvrdil, že kázání betlémské kapli Jana Husa patří k tomu nejlepšímu, co za svých cest za vzděláním a poznáním vzdělaných lidí v Evropě zažil. Když Jana Husa uvěznili v Kostnici, kam přijel dobrovolně, vydal se i Jeroným Pražský do Kostnice a stejně jako přední mistr Jan Hus dobrovolně. A to proto, aby učení Jana Husa obhájil a aby Jana Husa
zachránil, protože dobře věděl, co mu hrozí. Přijel do Kostnice a v květnu 1415 jej však uvěznili a soudili jak naprosto stejným způsobem jako před ním Jana Husa, což znamenalo fakticky bez vyslechnutí jeho obhajoby, a necelý rok po upálení Jana Husa jej upálili katolíci na naprosto stejném místě. Vedle Jana Husa Jeronýma Pražského uznává jako mučedníka nejen církev Československá husická, ale též starokatolická církev v České republice. Podívejme se podrobněji na Kostnický koncil a působení Jeronýma Pražského na něm. Do Kostnice přibyl 4. dubna 1415, aby podpořil Jana Husa, byť sám Jan Hus mu vzkazoval prostřednictvím Křišťana z Prachatic, který během věznění Husa odjel do Čech, aby tam poreferoval o tom, co s Husem dělají, tak právě ten, tedy Křišťan z Prachatic, zejména varoval Jeronýma Pražského, aby do Kostnice nejezdil. A Hus v tom dopise, který Křišťan Jeronýmu vyvezl, psal, že Jan Husovi bylo jasné, že by mu hrozilo stejné nebezpečí a stejný výsledek. Přesto Jeroným Pražský přijel do Kostnice bez pozvání a neoficiálně a o jeho identitě věděli jenom páni z Chlumu a z Dubé, kteří na něho okamžitě naléhali, aby zase v tajnosti odjel a pokračoval v učení mistra Jana Husa v českých zemích. Tvrdili mu, že Jan Hus se z Kostnice nedostane a že jenom Jeroným Pražský má schopnosti oslovit český lid, český venkov, česká města a pokračovat v reformátorském učení mistra Jana Husa. Jeroným Pražský však jejich varování nedbal. Věřil, že spravedlnost přece musí zvítězit. A proto 7. dubna přibyl na vrata kostnických kostelů a radnice letáky v latině, němčině a češtině, kterými se králi i koncilu veřejně ohlásil a žádal veřejné slyšení. Poté se opět na radu pánů z Chlumu a z Dubé pro jistotu ukryl, protože si nemohl být jistý reakcí koncilu, na rozdíl právě od jmenovaných šlechticů, kteří věděli moc dobře, jak koncil pracuje a co Jeronýmu Pražskému hrozí. Dozvěděli se a okamžitě to dali vědět Jeronýmovi, že koncil vydal Byřicům rozkaz okamžitě Jeronýma Pražského jako kacíře zatknout a uvrhnout ho do toho nejtěžšího žaláře, který si jenom mohli představit. Proto Jeroným město opustil a prchal do Čech. Poznal, že preláti na spravedlivé slyšení vůbec nechtějí ani pomyslit a chtějí jej zničit, zabít, upálit jako velmi nebezpečného protivníka. Dne 18. dubna, stále hovořím o roku 1415, koncil vydal na Jeronýma zatykač. A 25. dubna téhož roku byl dopaden a zatčen v městě Hiršavě, nedaleko českých hranic. Scházelo mu jen kousek cesty do bezpečí. Bohužel ten kousek byl pro Jeronýma Pražského osudným. Byl do Kostnice v okovech, v těžkých okovech přiveden 23. května a na základě žaloby
Michel de Cozis byl uvržen do těžkého žaláře. To znamená, že byl přikován ke zdi sklepení, kde nemohl ani stát, ani sedět, ani ležet. Nemohl ani jíst a pít, tomu bylo podáváno. Takže není divu, že po 11 dnech v tomto strašlivém vězení, vážení posluchači, zkuste si to někdy. A uvidíte, že to je něco hrozného. Já jsem si to před časem zkusil, tak před časem, když jsem byl mladý, a po půl hodině jsem už požádal kamarády, aby mě odvázali, protože jsem už měl dřevěné nohy, nedalo se to vydržet. A to byly provazy. A toto byly těžké okovy. Takže se není co divit, že po 11 dnech takto těžkého vězení vážně onemocněl. A protože hrozilo, že by zemřel a nedožil se potupné smrti, bylo mu vězení zmírněno. Byl velmi často krutě vyslýchán a mučen podle všech pravidel tehdejších pravidel tortury, to znamená prvním, druhým i třetím stupněm. A nakonec ho tímto opakovaným mučením přinutili, aby se zřekl učení Husova i Wyclefova. Zvláště na Jeronýma naléhal kardinál Zabarella, a to tak Jeroným 11. září, od března neustále mučen. Třetí stupeň tortury, vážení přátelé, znamená žhavými klštěmi vytrhávání kusy masa z těla. Například. Takže onoho 11. září při shromáždění čtyř národů v biskupském kostele Jeroným Pražský toto prohlášení učinil a 23. září toto zřeknutí se učení Husova a Wyclefova pronesl i před koncilem. A aby doložil upřímnost svých slov na odvolání, vůbec nežádal o propuštění na svobodu. Od té doby mu bylo opět vězení zmírněno a trochu zličtěno, ale život si tím, jak doufal, nezachránil. Zatímco zahraničním účastníkům koncilu stačilo ponížení Jeronýma, byli to paradoxně čeští účastníci koncilu, jeho někdejší spolupracovníci na Pražské univerzitě, mistři a doktoři, kteří naléhali na obnovení procesu s tím, že Jeronýmovo odvolání jistě nebylo míněno upřímně, a to i přesto, že Jeroným nežádal o propuštění na svobodu po tom prohlášení, že se zříká učení Jana Husa a Wyclefa. Jenom podotýkám, že toto prohlášení pronesl již po smrti Jana Husa. A právě na základě českých mistrů, účastníků koncilu a především bigotních katolíků a jejich nátlaku byl proces dne 24. února 1416 obnoven. Do té doby dlel Jeroným Pražský neustále ve vězení, aniž by viděl denní světlo. Při tomto procesu bylo předloženo celkem 107 článků, na nichž bylo dokladováno Jeronýmovo kacířství. Dne 23. května 1416 se mu dostalo konečně veřejného slyšení. Mezi soudci tehdy seděl i Florentian Poggio Bracciolini, který popsal celé líčení v barvité a poměrně přesné zprávě, takže o něm jsou doklady,
na rozdíl od zprávy o procesu s mistrem Janem Husem, který se nezachoval. V této zprávě se uvádělo toho Florentiana Bracciolínyho, že Jeroným již pochopil, že před koncilem nemá naději na záchranu života a choval se statečně, filozoficky obratně a dokonce i vtipně. Ve zprávě Florentiana se uvádějí i takové podrobnosti, jakou je tato událost. Jeroným byl obviněn z učení tzv. Remanence, což je učení o tom, že hostie zůstává chlebem a nestává se při rituálu mše Kristovým tělem. Na výkřik jednoho z fanatiků katolických soudců však praví, že sty řekl, že i po posvěcení zůstává chléb chlebem. A na to prý Jeroným s úsměvem jen odpověděl: u pekaře, arci. Proces trval 5 dní. Když za ním do vězení po vynešení rozsudku, tak ještě na závěr pronese Jeroným opravdu rozsáhlou řeč, který mu koncil umožnil. V této řeči shrnul svou filozofii. Odmítl odvolat údajné bludy a navíc se zastal učení Jana Husa a odsoudil jako vraždu jeho nespravedlivé odsouzení. A v této řeči též uvedl, že klidně postoupí jakoukoliv smrt. Tak vyplývá ze zprávy Poggio Bracciolínyho. Poté dostal 2 dny na rozmyšlenou a podobně jako Husovi mu byly nabízeny různé kompromisy. Ale Jeroným, stejně jako Hus, odmítl. Na 21. jednání Valného shromáždění koncilu byl odsouzen k smrti. A tehdy, když se ho ptali přátelé Češi, proč odvolal, když nakonec se choval tak statečně, tak prohlásil: bál jsem se ohně, byl jsem malověrný. Z těchto slov je vidět, jak byl Jeroným Pražský pravdivý. 30. května 1416 byl Jeroným Pražský upálen na naprosto stejném místě jako Jan Hus. Podle pisatele zprávy onoho Florentiana se Jeroným Pražský do posledních okamžiků svého života choval velmi, ale velmi statečně. Odkaz Jeronýma Pražského byl zpočátku daleko významnější, nežli tomu je dnes. Když na konci května roku 1540 přijel do Štrasburku mladičký Matěj Červenka, bratrský teolog, později moravský biskup jednoty bratrské, aby z pověření biskupa Jana Augusty navázal přátelské vztahy s tamní reformací a tamními kněžími, kteří chtěli opět reformovat církev, byl velmi měle překvapen. Přední štrasburští reformátoři mu sdělili, že jejich reformace vzešla z Husových a především Jeronýmových myšlenek. A ještě taková malá podrobnost. České kalendáře měly až do roku 1585 červeně označený pamětní dny. 6. červenec Jan Hus, 7. červenec Jeroným Pražský. Bylo to proto, že na 30. května byl
svátek jiného svatého, kterého se ani čeští, bratrští, kněží, to znamená kněží jednoty bratrské, nechtěli vzdát, a proto spojili oba dva mučedníky, oba dva reformátory, oba dva statečné lidi, spojili oba jmenované dny, tedy 6. a 7. července. Jenomže po roce 1585 se už Jeronýmova památka přestala uvádět. Bohužel. Jaksi se začalo na Jeronýma Pražského zapomínat. Roku 1916 umístila kostnická jednota, která sídlila v Řeznické ulici naproti historické novoměstské radnici, pamětní desku Jeronýmu Pražskému. Důvod je jediný. Někde tady, v těchto místech, se kdysi Jeroným narodil. Na rozdíl od Jana Husa, který kázal a psal knihy, Jeroným Pražský zvolil jinou cestu. Cestoval po zemi, cestoval po Evropě a všude šířil Husovo učení i v místech, kam se z Prahy ústním podáním nedoneslo, protože tehdy se zprávy podávaly pouze ústním podáním. A navíc Jeroným Pražský měl přístup ke královskému dvoru, kde především on to byl, kdo na královnu velice ve prospěch Husova učení působil a též se stal diplomatem Václava IV. Na královnu Jeroným Pražský působil a v podstatě byl to on, kdo způsobil, že se královna, manželka Václava IV., s Janem Husem zblížila, skamarádila a dokonce její přátelství šlo k Janu Husovi tak daleko, že se před cestou do Kostnice na Krakovec zajela s Janem Husem. To znamená, to bylo poslední místo, kde Jan Hus před cestou na koncil do Kostnice žil a kázal, tak se s ním přijela rozloučit. A kromě pána Krakovce, kromě ostatních českých husických pánů, i královna tehdy Jana Husa před cestou do Kostnice varovala. Jan Hus jí tehdy měl odpovědět, že tam jet musí, protože musí si zachovat tvář před očima Boha. A když sedal na koně, tak mu královna česká popřála dobrou cestu a na závěr mu sdělila: mistře Jene, vím, že se vidíme naposledy. Budiš ti nebe nakloněno. Takže přátelství královny s Janem Husem měl v podstatě zavinil nebo způsobil Jeroným Pražský, protože král vůči němu byl daleko milostivější a jmenoval ho svým diplomatem. A jako politik a diplomat se Jeroným Pražský velmi významně, a to není příliš známo, podílel na dekretu Kutnohorském, ale i na velkých univerzitních deputacích v Praze. Jak jistě všichni víme, dekrety Kutnohorské Václava IV., na kterých se Jeroným Pražský podílel, naprosto změnili působení německých kněží a mistrů, to znamená profesorů, na pražské univerzitě. Do tohoto dekretu Kutnohorského totiž
ovládali Pražskou univerzitu Němci. Bylo to tak už od dob Karla IV., který velice, velice byl nakloněn německému kléru. A právě na popud Jeronýma Pražského, ale i Jana Husa, ale především Jeronýma Pražského, protože Jan Hus tak vehementně kázal proti odpustkům ještě v kapli Betlémské, tak si rozhněval krále Václava IV., protože ten měl z každého odpustku prodaného peníze do své královské kasy. A jak známo, o peníze jde vždycky až v první řadě. Takže proto přestal považovat Václav IV. Jana Husa za přítele a začal vystupovat dokonce proti němu. Na rozdíl od Jeronýma Pražského, který, jak jsme již řekli, byl větším diplomatem. A proto byla návštěva Polska a Litvy fakticky diplomatickou misí krále Václava IV. Jak pokračoval dále ve své činnosti, tak král Václav IV. Jeronýmu Pražskému dával další a další úkoly, které on přednášel právě na Pražské univerzitě při těch vědeckých učených disputacích. To znamená, to byla rokování o vývoji a o způsobu učení. Byly to takové tyhle disputace, takové, jako by se dnes řeklo, že to byly výrobní porady. A tam právě Jeroným Pražský velice působil na to, aby se zvedalo sebevědomí českých profesorů, českých mistrů, a byl to právě on, který svým podílem na dekretu Kutnohorském zapříčinil, že uražení němečtí mistři, kněží, protože v té době byli všichni mistři kněží, odešli a založili si vlastní univerzitu německou v Lipsku. Samozřejmě ta nikdy nedosáhla vyhlasu univerzity Karlovy, později pojmenované, to znamená Pražské univerzity a vyjmenovaných univerzit na začátku mého povídání. Takže to bylo, vážení posluchači, povídání o Jeronýmu Pražském. Je mě líto, že když jsem ještě vysílal pořad Velikání českých dějin, takže jsem nezařadil Jeronýma Pražského mezi velikány českých dějin. Ale původně byl můj plán takový, že jsem musel vybírat opravdu jenom ty nejdůležitější a nejvýznamnější. A jenom nezájem vás, posluchačů, zapříčinil, že jsem tento pořad stáhnul z programu a vracím se k tomu pouze kvůli tomu, že bude velmi významné výročí 600 let upálení Jeronýma Pražského, a to 30. května. Jeroným Pražský byl upálen, jak už jsme řekli, nejen na stejném místě jako Jan Hus, ale dokonce i ve stejnou hodinu. Ten koncil kostnický, ti bigotní a krvežízniví katolíci, chtěli touto stejnou hodinu a stejným místem upozornit ostatní případné reformátory na to, že dopadnou stejně, jako dopadli reformátoři čeští. A bohužel, a to říkám s plnou odpovědností, bohužel na Jeronýma Pražského se u nás v českých zemích jaksi zapomnělo.
A to byl důvod, proč jsem se k tomuto historickému tématu v tomto jediném pořadu vrátil.